Ahoj spolužáci, jsem Petr Náprstek a připravil jsem si pro vás domácí cvičení na zádové, deltové a trapezové svaly. Vzhledem k tomu, že jsme obecně zvyklí tyto partie cvičit s činkama, jako jsou různý mrtvý tahy, tlaky na ramena, zvlášť trapezy se cvičí výhradně s velkou činkou, tak to je docela výzva, nicméně já jsem si vymyslel takovou pomůcku, máme cvičit doma, tak jde o to si najít pomůcku, kterou v domácnosti lehce najdete. Takže vzhledem k tomu, že jeden z cviků ten mrtvý tah bude, tak jsem si připravil takovouhle trubku od vysavače. Stejně poslouží například násad od koštěte nebo podobná věc, to určitě doma najdete. A pak nějaký kus provazu, já mám takovýhle popruh na přivazování lodí v mém případě, nicméně stejně vám poslouží šála, dva pásky třeba spojený k sobě nebo nějaký lano. V první části videa si vyzkoušíme a ukážeme přesnou techniku všech cviků a pak si s váma odcvičím jedno kolo, aby to video nebylo zase tak dlouhé, tak následně si přidáte další kola, buď si vrátíte zpátky video, nebo si to možná i zapamatujete a myslím si, že ideálně bude takových 5-6 kol, aby to cvičení jste pocítili. Takže nejdřív si ukážeme cviky na zádové svaly. Nastavíme si popruh, šlápneme si, uděláme si pozici, promítneme a připravíme se do pozice mrtvého tahu. Vzhledem k tomu, že samozřejmě nechceme trubku zlomit nebo koště zlomit, a i nám o to nejde, jde o to jenom překonávat statickou zátěž, takže se dáme do pozice, hezky na celé chodidla, záda, váha spíš do zádu, žádné předklánění, rovné záda a zatlačíme, koukáme se před sebe, jak kdyby se koukali jako já tady do kamery a zatínáme všechny svaly zádové, svaly na zadku, stehna, všechno musí být v tenzi. Tlačíme přibližně 3-4 vteřinky, povolíme. Takhle budeme opakovat další a další cviky. Další cvik na záda je velice všem dobře známý Superman. Lehneme se na podložku. Ruce, nohy natáhneme. Zvedneme. Podržíme cca 2 vteřiny. Položíme. A zopakujeme. Samozřejmě cvik, aby nebyl moc těžký pro každého. Tak kdo by tohleto se mu zdálo, že příliš těžké, tak zvedá jenom ruku, nohu, protější, položit. Ruku, nohu, protější, položit. Tak, dále máme deltové svaly, ramena. To je obecně opravdu, bych řekl, asi největší oříšek, takže zkusíme zpátky na podložku do planku. Hezky se dostaneme do pozice, neprohýbáme se v zády, nejsme příliš nahoře a najdeme si pevnou statickou polohu. A teď zvedáme ruku přibližně ve 45 stupních dozadu. Jde nám o to zatnout deltové svaly a povolit. Výdrž nahoře, zase 2 vteřiny. Zatnout, povolit. Takhle to bude furt dokola. Myslím si, že těch opakování můžeme dát 5 na jednu stranu, 5 na druhou stranu. Je na vás, jestli si uděláte nejdřív 5x na jednu stranu, pak vyměníte ruce nebo budete střídat. Teď mám pro vás takový cvik, který je
docela těžký, aby tam byla taková jedna challenge. Samozřejmě má i různý varianty provedení. Takže jsme doma, využijeme kanapé, nebo stolek, nebo jakýkoliv vyvýšený prostor. Dostaneme se do takovéto polohy a přeručkujeme blíž ke kanapi a děláme kliky z hlavou dolů a zpátky nahoru. Samozřejmě je to docela těžké, můžete si to ulehčit tím, že budete na kolenou a pak si myslím, že to zvládnete. Šířka rukou by měla být přibližně o 10 čísel na každé straně širší, než jsou na vaše ramena. Tak, poslední cvik, pátý, bude na trapezi. Schválně dám jenom jeden, protože trapezi už jsme předtím částečně cvičili při cvičení mrtvého tahu, kdy vlastně vy, kromě toho, že máte zaťaté zádové svaly hýždě a stehen, tak musíte mít zatnutý i trapézy, které vám určují polohu a stabilitu prsních svalů hrudního koše. Takže máme připravenou zase trubku zasilanou. Tentokrát šířkou ústupu si určíme ideální délku, a to sice, že za sebe překonáme statický odpor, a to stylem, že v natažené ruce snažíme se jakoby dát ramena nahoru a zase povolit. Trapézy by se vám měly snažit dostat ramena nahoru. Samozřejmě to nepůjde, nepřehánějte to, ať si nezlomíte koště, to by byla škoda. A jde jenom o to procítit, všechny ty cviky by měly být procítěné. Nespěchejte s provedením, jde o to zacítit ty trapezy, že jak chtějí zabrat, a chvilku budeme překonávat tento statický odpor a povolíme. Výborně. Teď jsme si představili všechny cviky, které budeme během našeho cvičení cvičit. Vždycky dáme jeden cvik na záda, jeden cvik na ramena, jeden cvik na trapez a pak nám zbydou ještě jednou záda, jednou ramena. Půjdeme přibližně 10 opakování na každý cvik. Pauza mezi cvičením bude 30 vteřin. A teď si projedeme spolu jedno kolo a vy pak, když budete chtít, si těch kol přidáte víc, jak jsem říkal, přibližně 6, 5, 6, jak bude kdo zvládat. A pauza mezi jednotlivými kolami by mělo být cca 2 minuty. Takže já pustím stopky a pustíme se do toho. Začneme mrtvý tah. Připravíme si polohu, dostaneme se hezky do polohy a zabereme na přibližně 3 vteřiny. Snažíme se zatnout všechny svaly, srovnat se do polohy, povolíme. Po druhé, povolíme. Po třetí, povolíme. Po čtvrté, povolíme. Po páté, povolíme. Po šesté, povolíme. Po sedmé, povolíme. Po osmé, povolíme. Po deváté, povolíme. Po desáté, povolíme. Výborně, máme 30 vteřin pauzu. Můžeme si připravit na další cvik, což bude zvedání rukou v planku.
Pořád se soustředíte na to, že potřebujeme zatnout sval, procítit, že opravdu se sval zatne to rameno. Pokud si budete také hrát s polohou dlaně, jestli palec míří dolů nebo víc vodorovně, tak se vám zapojí trošku i další části toho svalu. Tak jdeme na to. Jedna, výdrž dvě vteřiny, dolů. Dva, výdrž dvě vteřiny, dolů. Tři, výdrž, dolů. Čtyři, dolů. Pět, dolů. Šest, dolů. Sedm, dolů. Osm, dolů. Devět, dolů. Deset, dolů. Tak, další dáme cvičení na trapézi, takže si opět vezmeme tady náš vysavač nebo co máte k dispozici. Tentokrát samozřejmě trošku nohy blíž, protože potřebujeme se dostat blíž, abyste si nemuseli převazovat uzel. Ruce natažené a budeme se snažit zase zabrat, povolit desetka, tak jdeme na to. Tak, zabereme trapezi, snažíme se dostat ramena nahoru, uším, nejde to, povolení. Druhý držím, povolit. Třetí, povolit. Čtvrtý, povolit. Pátý, povolit. Šestý, povolit. Sedmý, povolit. Osmý, povolit. Devátý, povolit. A desátý, povolit. Úplně. Tak. Předposlední cvik v kolečku je Superman na zemi. Takže se připravíme do polohy. A můžeme jít. Takže nahoru, výdrž, povolit. Dva, povolit. Tři, povolit. Čtyři, povolit. Pět, povolit. Šest, povolit. Sedm, povolit. Osm, povolit. Devět, povolit. Deset, povolit. Tak. A to nejlepší nakonec, to jsou ty zmiňované kliky hlavou dolů. Snažte se to nepřehánět samozřejmě. Když se vám vůbec dá těžký, tak si radši položte ty kolena, ať si ty ramena příliš nezničíte, když nám o to vlastně jde. Tak jdeme na to. Poloha, zadek nahoru, doručkovat mírně pod hlavu a jdeme desetka. Jedna, dva, tři, čtyři,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Tak to by bylo, jak jsem říkal, ideálně 5-6 kol, když teďka jsem si to odcvičil to jedno, tak jen pomalu s procítěním, s pořádnou pauzou v každém cviku, v té výdrži, tak myslím, že i 4 až 5 kol bude až. Užijte si cvičení, mějte se hezky a snad brzo ve škole. Čau.